nás jako pro SNS je tohle nejdůležitější den v celé historii. Je spousta společností, multilevelových společností, které obchodují po celém světě. Ale jenom 10% z nich se může pochlubit vlastním sídlem, vlastním státem. Tohle je náš nový stát, nové sídlo, je to něco, na co bychom všichni měli být hrdí.